jediná holka v závodu nedokázala. Je skvělá. Hodně jsme se tu s Herou zblížili, to je pevné jako oce. Mnozí se tu překonali. Je vážně úžasná, sebraný mozkyš. A dokázali víc, než čekali. Pane Bože, jo Mario! Postupně bylo 8 týmů vyřazeno. A vy a Joe, Meredith a Mario, Leno a Christy, Johne a Mary Jean, Gassi a Hero, Jonathane a Victorie, Lori a Bolo, Aiden a... Thank you.
Johne a Mary Jean, Gassi a Hero, Jonathane a Victorie, Lori a Bolo, Hayden a Aarone, se závodu